pondělí, natáčíme z tohoto videa, natáčím tuto hru, já jsem ji stáhl, chci vyzkoušet, o vás to bude bavit, natáčím z toho 3 až 4 videa, můžeme to přeslabit, je to rovné, natáčím z toho například 4 a 5 videí, já nevím, o vás to bude bavit, z toho natočím více, vás to vůbec nebude bavit a bude z toho málo zhlédnutí, natočím například 2 a 3 a bude, nebudeme okesávat a jdeme, šal. A jdeme na to, lidušky. Těšíte se, asi to stříhneme, jdeme, lidušky. A já se máte, chcete vědět, proč nevycházely videa, telefon se mi rozbil, nefungovalo to trošičku zahněval, technika vždycky každý rok, víte co, půjdeme, musíme jít. Hodím. Jdeme. Strašně se to seká. Lukas! To je OP. Kurník! Sopa! Co to je? Lidičky, prepáste, já mám nervy. Bolí! Nejadávaj. Co to je? Líšky. Já vím, budu mít hejty, nevím to hrát, já to vím.